Takže ahoj, vítejte, jste tu? Jo? Jo, dobré? A jdeme na to. A jedem. Jo, můžem? Já si sem jdu, Já si sem jdu. Oh, shit. Oh yeah! Kámo! Hej hoši, já jsem se tak strašně lekl, já ty sluchátka mám totiž strašně nahlas. Ano, no, jsem se převrátil. No, paráda. Takže, do garáže. A? Napište mi, jaké auto bych tady měl to. Moment. Nevím, jak se to přesně dělá, ale zkusím to udělat. Ne. Možnosti streamu. Funkce. Je to i rozšířené nastavení. Takže... Tak. Jaké auto... bych měl postavit i s motorem. Duhen, Sunstrip, Einwagen, BMW E36, co tam je třeba ještě za auto? Howler Super Duck. Volkswagen Golf MK2 a to bude asi tak všechno.
Tak. Ne. Já to musím ještě jednou. Ne, knížka. Jaké auto bych měl postavit? Já jsem napsal haké. Paráda. Jaké auto bych měl postavit? Takže ein Wagen duhen sanstrip. BMW E36 Mazda RX-7 s Van Kelem. Záznam, to je dobrý nápad, mohl bych zapnout záznam. Tak, je zaplý záznam. Tak. Jak se podívám na ten průzkum? Takže tak. A tak co? Volkswagen Golf je tady. Teda Mazda RX-7 je tady, toto auto. Pak Einwagen je buď tady tento, nebo tady tento, nebo ještě Einwagen. Kde je ještě Einwagen? Jo, tady je pak ještě Einwagen. Tady tohle je ta BMW E36. Pak druhý sunstrip je tady toto auto. A tak. Chcete donaty? Jo, dobře. Tak si dáme donaty. Takže... takže koupíme Running Gears. Nepadej mikrofone. Chcete donaty? Budou donaty, samozřejmě. Tak kola dáme 9x17 do zadku, že jo? Teda ne do zadku, ale vlastně na zadní nápravu, že jo? Že vlastně na zadní náprave máme vlastně vlastně tady tyto kola, že jo? No, tady tyto, ty dragovy. A sami jste přece viděli jako, že prostě já jsem se rozjel a ono to hnedka začalo prostě to. Ono to hnedka prostě nezačalo to hrabat, ale prostě to začalo se prostě převracet. Že jo. Takže tak. A můžeme jít dělat donaty. Jej. Jo, moment. Ještě světla. Ještě světla, na to bychom fakt zapomněli. Pozor. Bez světel se nikam nehnem. Nebo jako hnem, jo, ale... nemůžeme jít bez světel. Takže zadní okno, pasažér okno, řidič okno, přední ten, pravý zadní světlo, pravý přední světlo, levý zadní světlo, pravý levý přední světlo.
Sirena. Můžem to tam všechno namrdat. Všecko to tam namrdáme. Jej. A si to kola si ještě necháme. A jdeme. Pardon. Já jsem se teďko drbnul do toho. Děláte si prdel? Ty vole, to se... Ty vole... Hej, normálně viděli jste to, já jsem měl normálně po zadním kole. Prostě po zadním kole, to nepochopíte! Po jednom zadním kole. No, tak vidím, že... Teďko zase, po pravém zadním kole! Jaký upadlý ty. Víte co, já mám nápad. Asi si teďko postavíme tu BMW E30, teda E36, pardon. Protože tady ten zmrt Fiat, prostě Fiat 126P, tak on prostě, když začnu prostě driftovat, tak on má prostě fakt chuť se přetáčet. Moment. Já mám tady to je trade-in, tady je garáž, tady E36, no, se teda moc nemyslím, no. Takže tak, jinak toto je za dokolka, takže vlastně... Vlastně když to má prostě tu zadokolku, no prostě to je, když je to zadokolka, když je to prostě zadokolka, tak vlastně to dělá jako lepší drifty, že jo, a vlastně jako aj lepší donaty. Tak teďko potřebujeme tam nacpat ten 12 válec, ale víte co, já tam narvu ten VR6, tady 3,6 litru, jo, a podíváme se, tady Martin Staněk píše, míň plynu dávej. No jo, já vím, že kdybych měl pedály, že jo. Ohoho. Kolik to má koní? 300 koní. Tak to je celkem bída. I když to je jako šestiválec, no vlastně já jsem měl šestiválec, ale jako prostě normální dojíčka. Víte, já i v tomto, v prvním videu s BMW E36, že jo. No. Aha. Tam není ten sedák. Dáme ten sedák. M3. Normálně to mi fakt neuvěříte, jak jsem vyřešil ten držák tady na mikrofon. Jo, tady už to je. Normálně jak jsem prostě vyřešil držák na mikrofon. Já mám tady prostě normálně takovou tu lampu. Prostě zářivku. Která vlastně je vlastně na takové teleskopické vlastně tyči, že jo. Teda vlastně prostě na takové teleskopické tyči, že jo. No. A vlastně já jsem vlastně tam dal prostě normálně na to, prostě nadrazil jsem tam dal prostě kameru, ve které mám prostě zabudovaný mikrofon a prostě jako jen tak jako prostě natáčím na mikrofon, na kameru. Jo, a jinak, kluci, na jak dlouho byste chtěli ten stream? Na jak dlouho byste to asi tak chtěli? Já prostě, víte co, teďko si pojedeme vyzkoušet, kolik to dám z 0 na 100.
Tady se vlastně počítá vlastně sekundy. Vlastně kolik sekund vlastně ujedete za kolik sekund ujedete prostě 100 kiláků, 200 kiláků za hodinu. A tak, no. Tak, zpátečka. Struplně toto, před toto. Go. Takže z 0 na 100 za 5,7 sekundy. To je slušný. Jedna čtvrtina měla za 13,4 sekund. 0 až 200. To jsem nepřečetl. Jeden. A jedna míle čas je 34 sekund. Jedna míle čas 34 sekund. Tak teďko si dám dozadu si dám devatenáctky. Protože vlastně devatenáctky, tak to jsou vlastně ty nízkoprofilový, že jo? Pokud se teda nemýlím, doufám jako, že ne. A myslím jako, že devatenáctky jsou prostě ty nízkoprofilový. A vlastně... Stockrims 19, 9 na 19, to by mohlo, že jo? Tires. Tady 19, jo. Tady toto jsou ty. Tak. Já si koupil jenom jedno. Ale toto je příliš to. To je 20. 9. Jo. Fajn, takže koupíme širší ty disky. Jsem 19, to ne. 11 na 19, myslíte, že jo? No, Devil Sport. Jestli to tam... Ne. Fajn. Takže já, co vyzkouším, tak je, že koupím disky, které se vlastně jmenují Bayern. Že vlastně ty nízkoprofilové jsou vlastně na Bayern, že jo? Na Bayerna. Blossom. Tady Bayern. 13 na 19 nebo 11 na 19. Já bych dal tady 13 a 19. Tak. Baví vás to? Kurva. Protože jako si děláš ze mě fakt už kurva teďko prdel. Jak to ty vole, že je to moc široké. To nemůže být, ne přece ty vole kurva tak moc široké. To není možné. Jsem ty vole asi vzal ty nejširší. Nebo že bych vzal tyhle tady ty jedenáctky. To asi ne, že? Ty vole. Aha, ty vole, já jsem tam dával tyhle ty stáry. Já jsem tam dával tyhle stáry. Ne, tak nedával. OK. 11. Jak to může být kurva vole příliš široké? OK. Jebu na to. Dám si tam jiný ty.
No, vidíte, a hnedka to jde. Hnedka to jde. Takže já koupím ještě jednu. Pneumatika. A všechny tady tyto píčovinky vyhodíme. Tak. A jedem. Prostě už je mi lepší, ne? Jo, to jste o hodně lepší. Tak nebojte, jdou na ty budou. Jej, jdou na ty! Víte co? Jo. Jakou značku máš komp? No, mám. Komp mám značku Lenovo. No, to není komp, a to je noťas. 12 hodin. No, jako myslíte jako do půlnoci? Myslíš fakt jako do půlnoci? Já bych to do půlnoci asi fakt nedal. OK, budu se snažit. Takže, víte co? Je 12 hodin, aha. Tak to... Martio, to nejde. Jdeme přece zítra do školy, ne? Chápeš jako? Pojď to dáš. Hoši, já nevím. Jako máme teprve nějakých 25 minut, vidím to tady. Pojď to dáš. No. A jo. Pokusím se, no. Když to je jako, já fakt jako nemám čas. A jo, dobře. V12ka. 12.33. Hoši, je 12.333 otáček moc nebo málo maximálních? Slyšíte? Jenom abych tam jako mohl nastavit to, že jo? Abych tam mohl nastavit maximální otáčky. Je to dost? Takže kolik asi tak? Kolik? Vidím. Tři diváci se tady dívají, takže zdravím. Já tam asi nechám těch 12.333. A nevím, uvidíme, nějak to testneme.
Hoši, tohle stojí jiný kafe. Hoši, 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 jo. Ty vole, motor úplně mega oranžovej. Jak se kurví motor? Ty pič. Hej, ale hoši, kurví se mega motor. Já ten motor tak kurvím. Ano, to jde v piči. Hoši, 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 víte co? Co se děje? Co se děje? No, kámo, neříkej mi, že mi to spadlo. Ne, hoši, mi to spadlo. OK. Takže hoši, napište mi, co bych měl natočit. Co bych měl natočit, podle vás? Mám tu Farming Simulator 11. Já si prdel makni, ne? Mám tu Farming Simulator, pak tu mám My Summer Car. Farming? Chcete farming? OK. Tak jdeme farming. Jdeme farming. Farming. Oh yeah. A dáme si kariéru nebo si dáme mise? Dáme si kariéru nebo mise, co říkáte? Kariéru. Tak Martin píše kariéru, Mirek píše mise. Tak se už jí schoníte. Dobře, dáme mise. Jo? Dáme si tady tu první misi. Start. Dojedí traktoru. Dláve si B, S, A, D a nasadím do něj stisnutím E. Když, tip. Když podržíš stisnutý shift, poběžíš. Sleduj zelenou čáru a projdi všemi zrušitými kontrolními body. Snaž se přitom nenarazit do žádné překážky. Dostaň se do cíle dřív, než vyprší časový limit. Mise skončí, jakmile projedeš všechny kontrolní body. Pokud teda zvládneš dokončit za méně než 2 minuty, získáš zlaté ocenění. Takže, abychom získali bronz, tak potřebujeme 5 minut. Abychom získali stříbro, tak potřebujeme 3 minuty. Abychom získali zlato, tak dáme, tak musíme pod 2 minuty. Takže nasedneme do traktoru. A jedem.
Hoši, neumím jezdit traktorem. Já neumím jezdit traktorem. Je to prostě v prčicích. Kámoš, tak to je jedenáctka. To je jedenáctka, ne? Moment. To by měla být jedenáctka. Aha, že to není F1, jo, tak. Sorry, špatně jsem to pochopil. Mirku, špatně jsem to pochopil, soráč. Jo. Kariéra je vyšší sranda, OK. Tak za chvilku si dáme kariéru. Všecko to tu zboříme, jo. Bude Markéta někdy host. No, prostě nejsem jistý. Důležitý je, já potřebuji vědět, jestli jako máte zájem o takovýhle streamy. Jestli ne, tak asi nebudu dělat, no, takové streamy. Ale hoši, jste tu 4. To je nejvíc. Na streamu. Za dnešek. Ale víš co, Martine, můžu se někdy Markety zeptat, jestli by nechtěl být jako host. Že jo. Hoši, já myslím, že to zvládnem asi na bronzovou. Jo, jo, v Chorvatsku byla mega paráda, no. To je kámo. To je kámo. Ale prostě tohle, hned ten den, jak jsme odjížděli do Chorvatska, tak prostě jsem natočil to první video s tou E36, ale s tím 6 válcem. S tím 12 válcem, tak jsem to na... Oh! S tím 12 válcem jsem natočil, až vlastně, jak jsem se vrátil, až jsem se vlastně vrátil z Chorvatska, tak hnedka. Co bylo nejlepší? No, nejlepší bylo... Co bylo vlastně nejlepší? Moře bylo! Jo, kámo, normálně moře a rafty byly úplně nejlepší. Rafty a moře byly nejlepší. Bude ve Chorvatska? Ne, já jsem v Chorvatsku nic nenatáčel právě, že? Takže jako omlouvám se, ale fakt ne, nenatáčel jsem nic, takže vlog z Chorvatska nebude. Sice mi jako prostě všichni říkali, že mám prostě natočit vlog z Chorvatska, ale ne, fakt ne. To už jíž dokázat všem kolem sebe, že jsi rozený sedlák, tak teď máš šanci. Převezmi tuto farmu a dovedí k prosperitě. Takže fajn. Jako první, co uděláme, bude to, že zapíme vlečku. Hmm.
No tak, tak. Máme si Cčko. A. Co to je? Pšenice. No je to pšenice, že jo? To právě jdu udělat. Jinak jak je vlastně mapa? Jak je mapa, kluci? Já totiž jako nutně potřebuji. Ne, to jsem nechtěl, kurňa. Tabulátorem. No já tady právě, že když dám tabulátor, tak se mi stane právě, tak se mi stane toto. Prostě se mi to přepne. O. I. Jo, děkuji, Ičko. Pčko je... Mko jsem zkoušel a Pčko je obchod. Jo, takže Ičko, děkuji vám. Pety! Tady, pes na mě vrčí. Poté mlékárna, myslím. To mlé? Jsem si jistý, ale myslím, že tady jsem odvážel. Hej, Yoshi! Aha, já jsem normálně myslel, že je to kombajn. Co ten kokurka? No kokurka je pičus, můžu ti to říct, je jediné takhle. Tu kokurka je fakt pičus. OK, takže je to mlékárna. Jako kokurák není mlékárna, jo? Toto je mlékárna, tato budova. A kokurák je fakt prostě pičus. Máme si Cčko. Sundáme si brýle. Protože bez brýlí totiž vidím líp na tu obrazovku, že jo? Pety, co to děláš? Pety! Kuba přiskvěl, je taky blb, není blb. On je aj celkem hodnej. Jako fakt. Kuba přikvěl je hodnej. Na plecháč, ten je taky dobrý, ten je taky hodnej. Jinak hoši, vidíte mě dobře, slyšíte mě dobře? Jo. Počka, tady je mlín, takže... Monča, která Monika? Která Monča? Dezinová nebo ta vaše? Antováková. Asi ta naše, že? Dezinová, že? Obě. Tak Monča, no kvůli ní jsem splbil čas skoro celý večer. Hra není slyšet, jo? Já tak.
Jako, že není slyšet vůbec, anebo... anebo, že prostě jako... je slyšet jenom trošinku. Je to jedno? Dobře. Kluci, víte co? Mohli bychom se pak někdy domluvit vlastně, jak často by vycházel ten stream? Jak často by mohl vycházet stream? Tady něco tady bioplínka. Že je to bioplínka? Nebo ne? Je to bioplínka, ne? Jo, je to bioplínka. Dvakrát denně. Já si srandu. Jako fakt, jako lili. Tam je pivovar. Jo. Tady mám kombajn. Tady je pivovar. April. Vidím, no, april. A už to snad můžeme konečně vyložit, ne? Jo, můžem. Jedno za dva dny třeba. Jo, to by šlo. Jako myslíte, jako, že video by mohlo být každý den a stream jedno za dva dny? To by šlo, ne? Fakt, že se nemůže malovat. Je to na piču. Máme 45 korun, teda 45 tisíc korun. Jenom ani pes na mě tady štěká. Chápete to? Jak mám koupit lepší? Sto dvanáct tisíc. Já si už můžeme koupit, ne? Něco.
Deutz Agroton. Za 110 tisíc. Kupujem. Teďka to slyšíte? Tu hru? Tchau.